Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a já vás vítám u březnového Goldbreaku, kdy si otevřeme Allure 2019-2020. A dneska trošičku jinak, neuvidíte mě povídat, a bohužel ještě nejsem 100% zdravotně fit a další povídání mi nedělá dobře, takže hlavně jsem chtěl uskutečnit tenhle break, takže si rychle povíme něco o tom, co tam můžeme najít a vrhneme se hlavně na ten break. Normálně vám většinou říkám, co se tam dá všechno najít, čím je série zajímavá. Allure už jsme měli na našem kanále v době, kdy vyšli, takže si to dáme teďka nejzajímavější. Samozřejmě tam jsou nováčkovská jména, hlavně Cale Makar, kvůli kterému si myslím, že ten box je již nedostupný. A také hráč na obalu, Jack Hughes, hebrácha Quinn Hughes, nebo Nick Suzuki. Těch jmen je tam více, proto ta série si myslím, že jde s cenou nahoru. Nicméně, jdeme teda k tomu, co tam můžeme najít. Je tam 8 balíčků po 6 kartách. Měly by tam být 3 větší hity. Jedna rookie jersey, jeden podpis a jedna buď rare paralelka nebo další memorabilie. Mělo by tam být pak 5 dalších paralelek, jako White Rainbow nebo Red Rainbow, myslím, že i Orange Slice, ale to už je limitovaná, a 8 různých insertů jako Top 50 a podobně. Jsou tam SPčka, nováčku a tak dále. Já to nebudu zdržovat, ať se tady nezadusím a jdeme se na to mrknout. Také box jsem pořídil malinko dříve, aby byl ještě cenově dostupný. Myslím, že teďka už se pohybuje kolem nějakých 6 000. Což je celkem dosti. Nicméně karty jsou to krásné, je to první rok, kolikrát se za mořem hledí na ten první ročník. Tady je to ještě slepené takto. Zajímavě. Tak. A bez dalších kluků se na to vrhneme. Sám jsem dosti natěšený. Doufám, že se podaří něco hezkého. Takže hnedka první balíček. Jak jsem zapomněl zmínit, samozřejmě Goldbreak je Groupbreak pro uživatele s Gold účtem na našem webu, kdy právě každý měsíc vybíráme jeden box. A teďka padla volba na tyhle Allure. A těch Gold účtů je čím dál více, je to opravdu bonusová služba. Viděl jsem, že pár lidí prostě je smutný, že na ně nevyšel tým. Vždycky se to vylosuje, jo, to losování je spravedlivý. A bylo už pár lidí, kteří se třeba 4x, 5x k tomu nedostali. Opravdu to berte fakt jako bonus. Na těch Goldů přibývá, což je zase dobře pro web. A zase můžeme otvírat třeba takovýhle box. Takže máme tam něco silnějšího. Uvidíme, jestli to bude hnedka Memoška, Colton Parayko, Top 50, Ryan Pelling a je to Mackenzie McEachern pro St. Louis Blues, top 50 jersey, to by měla být naše nováčkovská jersey, Phil Kessel a Jake Gensel. Balíček číslo 2. Tady u těch breaků to video by mělo být nesestříhané a měl byste vidět vždycky celý balíček rozbalovat na obrazovku. Takže Matt Murray, Max Veronau a tady to je Pink SP paralelka, vlastně ty SP jsou od stovky nahoru, myslím, ty ruky. A pak jsou ještě právě Pink varianty a máme tam nějakou diecut variantu. A tady je teda Trent Frederick pro Boston a je to ten druhý hráč z Vancouveru, které bychom ho oproti tomu, které bychom chtěli vidět, a to je Guillaume Brisbois, Rocky a White Rainbow. Nikita Gusev, to je taky ten druhý od Huse a Alexander Barkov. Jo, ty rokyčka, bylo jich strašně moc i u nás na webu, ale právě tím časem, jak jsou nedostupné a Makar už třeba na té kartě není úplně nejlevnější. Myslím, že to nějaká roky karta, ale může být zajímavá, postupně stoupá na ceně. Tady to vypadá na další diecut paralelku. Jeden Pitlick, rookie Brandon Point, top 50 Brandon Žiňák a Red Rainbow Mikko Rantanen pro Colorado.
Red Rainbow, Diecast Paralka, Ben Bishop a Cam Atkinson. To máme tři balíčky, balíček číslo 4 a budeme v půlce. Tohle jsem rozbalil teda šikovně. Tak, Henrik Lundqvist, Alex Ovečkin, Jakub Vrána a hezký pro Edmonton ten krásný insert Winterstorm Warming, Connor McDavid a máme podpis, a máme parádní podpis. Tak to mám radost, není to tentokrát Breezeboa, ale je to Top 50 podpis Quinna Hughese, takže velká gratulace tomu, komu jsme vylosovali v tomto goldbreaku Vancouver. Takže jako bonus ke svému gold účtu za podporu našeho webu získává tenhle parádní podpis a ještě Jack Hughes symbolicky za ním na té klasické ruký kartě. Ale tenhle Quinn Hughes není limitovaná, tohle Top 50, ale tohle je super karta, velká, velká gratulace. Takže Vancouver zatím největší štěstí, pardon. Tak. Vždycky rád, když se vytáhne něco takhle v těch hlubrejcích. Tak, Cale Makar na ruký kartě. Přijde mi tady malinko škrábla, ale je to takový, třeba to půjde vyleštit nějak šetrně. Tady Guillem Brisboa, to jsem rád, že jsme neměli ho na tom podpisu. A hezký, hezký. Tohle je gratulace pro toho, kdo má Montreal, protože tohle je parálka ruký Nika Suzukiho White Rainbow. Opravdu tyhle a paralelky časem můžou být velmi, velmi zajímavé. Seth Jones, Adam Fox, další zmen, které jsem ani nezmínil, takže pro Rangers tato ruky a ještě Nick Suzuki na té základní ruky. Oni opravdu tohle jak platinumky a je to po vzoru těch amerických produktů nebo Panini produktů, kdy vlastně třeba v basketu a takhle máte nováčka skoro v každém balíčku. Ono pak je těch nováčků hodně, ale časem právě jak ty produkty přestávají být dostupné a ti hráči a se zlepšují, tak ty ruky karty mohou být zajímavé. Samozřejmě můžeme vidět na Platinum Card třeba McDavida a podobně. Barzo, Mark Scheifele, Connor Hellebuyck a máme tady SPčko a je to Dante Fabra. A další slušné, hodně slušné jméno na ruky Wine Rainbow, zatím máme teda štěstí na ty nováčky, tohle je hodně povedený box a je to Joel Farabee pro Philadelphia, takže gratulka Philadelphia a tady Carlson Kuhlman. Opravdu myslím, že jsme vychytali superový box a ještě nás dva balíčky čekají, kde by měl být buď ještě jedna jersey nebo limitovaná parálka, takže třeba Makar nebo Jack Hughes na limitované parálce. A vypadá to na jersey. Vypadá to na jersey. A nebudem to. Brad Marchand, to je Top 50 Jacka Hughese z roky ročníku, také zajímavé. A red, a to základní jersey by měla být Mikko Rantanen. Je to sice Colorado, není to Makar, to by bylo hezčí, ale Mikko Rantanen. A myslím si, že fajn, takže super i pro Colorado. K základní kartě Makaro je tady Rantanen na dvou super kartách, Filip Majer z roky a Ilja Michejev roky. Vidíte, že těch nováčků je tam opravdu dosti, i proto ten produkt stoupá na ceně. A poslední balíček. Tak, myslím, že již můžeme být spokojeni. Myslím, že nebýt nějaký insert nebo ještě parálku. Je tam jedna diecast parálka ještě, takže Mitch Marner, Artemi Panarin a je tam dokonce obojí, takže pro Rangers tyhle ty for the record, moc hezký, Henrik Lundqvist, tak to je paráda, Connor McDavid, Red Rainbow parálka, přiznám se, že já ji nemám, furt odkládám její koupi, pohybuje se, nevím, kolem nějakých $10 cca, myslím si, že bude se jenom nahoru, ale furt jsem ji ještě nekoupil. Nicméně to je super trefa. Není limitovaná, ale Connor na jakékoliv paralelce
věřte mi, že má svoji cenu. Takže gratulace i tomu, kdo má Edmonton. A myslím, že break se povedl opravdu náramně. Teď mě opravdu mrzí, že jsem třeba neudělal ten klasický styl toho videa, kdy povídám ještě o tom produktu a vlastně kdy na mě můžete koukat, třeba tohle takhle je lepší, klidně dejte vědět, že bych na tenhle Goldberg třeba udělal reklamu, protože myslím, že se opravdu povedl. Dokončíme ty karty, jsou tam ještě dvě, je tam Dylan Larkin a Joel Esperance pro jako nováček pro Dallas. Tak to si myslím, že byl hodně, hodně nadprůměrný box. Vychytali jsme superová jména na insertech a parálkách, vlastně McDavid na insertu a parálce. Na White Rainbow byli tři nováčci, pominuli Brisboa, tak Nick Suzuki a Joel Farabee, super jména. Mikko Rantanen na druhé Red Rainbow a Mikko Rantanen na Red Rainbow jersey. Spoustu nováčků byl vlastně byl Suzuki, Fox, Makar, Jack Hughes a nebyl Quinn Hughes. A na top 50 byl Jack Hughes po druhé. A Ryan Penning, Dante Fabro na SPčku. No ale hlavním hitem tohoto breaku je podpis top 50 Quinna Hughese. Takže velká gratulace. Já mám radost, že se opět podařil gold break. Dáme si soutěžní otázku. Teď jsme vlastně losovali vítěze právě kvůli tomu, že mi nebylo úplně dobře přes víkend, tak jsem ještě 22 minut odložil, ale losování soutěží už jsem neodkládal, protože vím, že na to čekáte a vlastně po celý měsíc můžete pod každým videem odpovídat na otázku a než se vás ptám, jaký box byste rádi viděli v goalbreaku a vy, doufám, že nenapíšete kapy. Nicméně může se v budoucnu stát, pokud bude přibývat uživatelů a gold účtu a slušným tempem, tak bych se nebránil i potom jednou za čas nebo třeba na Vánoce vzít nějaký lepší box i klidně kapy. No, tady koukám, že ten Lundqvist tady má nějaký, ale vypadá to, že to bude sundat, já na to nechci na ty karty patlat. Takže potom majitel si to může zkusit sundat, myslím, že to půjde celkem dobře. Takže dejte vědět, jaký box byste chtěli v goldbreaku vidět vy. Ono je to teďka docela těžké, já tady mám ještě schované nějaké perly, ale ty si schovám právě třeba nějaké příležitosti. A z těch starších boxů ty ceny šly nahoru, protože poptávka po kartách šla nahoru, teď už je ta produkce větší, ale je větší produkce těch nových produktů, takže se může stát, že do goldbreaku budeme dávat spíš klasičtější produkty, které třeba zrovna vyšly, než něco staršího. Nicméně na příští měsíc jsem připravil tyhle Honor Roll 2003-2004, jsou ještě cenově dostupné, takže si dáme něco zase, ne, on ten box stojí nějakých necelé 3000, takže úplně jako levná záležitost to není, ale není to, nejsou to lourky za 6000, takže si dáme zase něco takového a uvidíme, co se podaří příště. Všechno záleží na vás a na vašich účtech, jestli se rozhodnete nás podpořit. Nicméně, jak jsem zmínil, neberte to tak, že pokud si zařídíte gold účet, tak budete mít pozici v gold breaku. Opravdu, jak je těch lidí více, tak jenom a těch 30-31 šťastlivců podle vlastně toho boxu, třeba v těch starších toho bude zase méně těch lidí. A tak podle toho se vylosuje. Opravdu, je to doplňková služba, takový poděkování našim uživatelům. Hlavním motivem k tomu zařídit si gold účet by mělo být využití toho gold účtu, tak aby se vám ta investice do toho vrátila buď peněžně nebo časově. Tak jo, to je ode mě vše. Já doufám, že se v dalších dnech dám trochu dokupy a budu moct zase natáčet, protože těch karet a toho obsahu tady je opravdu mnoho. A mám co dělat, abych to stíhal nějak rozumně. Tak jo, nezapomeňte dát like a mějte se fajn. Ahoj.